Zdravím! Dnešním dnem bych rád započal seriál Průvodce světem Arduina. Začneme tím, že si představíme, co to vůbec je jazyk Wiring a co s ním můžeme programovat. Wiring se hodně podobá jazyku C++ a nejčastěji se používá v open source programátoru Arduino IDE. Je navržen tak, aby příkazy byly srozumitelné i pro lidi se základními znalostmi angličtiny. Zrovna držím v ruce oficiální verzi Arduino Uno. Konektivitu s počítačem zajišťuje konektor USB-B, kterým se rovněž Arduino dokáže napájet. Arduino je velice energeticky nenáročné a zrovna typ Arduino Uno má odběr 45 mA. Ovšem pár úprav kódu dokáže zajistit odběr proudu v řádech mikroampér, ale o tom někdy jindy. Tohle je klon Arduino Micro, oproti Uno má nějaké piny určené pro víc funkcí. Takže třeba pin D0 a D1 jsou zároveň pro digitální vstupy a výstupy, ale i pro komunikaci přes SCL a SDA, takže přesto můžeme připojit další periferie, jako je displej, který budou komunikovat po sériové lince, takže po dvou kabelech. No a Arduino Micro je mikro, má menší paměť, takže se tam vejde méně kódu, ale za to zase má menší spotřebu. Teď už se vrhneme za monitor a pomocí programu Arduino IDE, který si můžeme na webu arduino.cc zdarma stáhnout, rozblikáme LED diodu. Když poprvé otevřeme programátor, tak na nás vybavne nějaký text, a to void setup a void loop. Po připojení Arduina na napájení se načte void setup, ve kterém máte napsané nějaké příkazy. A ty příkazy se vykonají pouze po tom zapnutí. Jakmile se všechny vykonají, tak se spustí nekonečná smyčka void loop. A ty příkazy, které jsou v loopu, se budou nekonečně opakovat. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý a několikátý poslední příkaz a pak zase odznamená první, druhý, třetí a zase kolikátý příkaz máte. Do funkce void setup také napíšete příkazy k prvotnímu nastavení Arduina. Napíšeme tam třeba příkaz, aby Arduino spustil sériovou komunikaci, třeba s počítačem přes USB, nebo jen aby věděl, které piny jsou vstupy a které zase výstupy. Proto, aby Arduino mohlo určit, kde je vstup a kde výstup, slouží příkaz pin mode. Napíšete pin, velký M, ode. A zatím vždycky za většinou příkazů je závorka. Ta závorka vlastně popisuje ten příkaz. Takže do závorky pin mode napíšete číslo pinu, takže 0 až 13, protože Arduino Uno má 13 výstupů. Takže číslo pinu, čárka, a teď napíšete povahu pinu. Povahu. Buď je povaha input, anebo output. Input je vstup, output je výstup. Pin číslo 13 je propojený s LED diodou, takže my to využijeme, aby jsme nemuseli připojovat žádný externí periferie. Takže do void loop zapíšeme příkaz digital write. Digital write znamená nějaká změna na digitálním pinu. Takže můžeme mít buď high, anebo low. High je zapnuto, low je vypnuto. Takže do specifikační závorky za digital write napíšeme opět číslo pinu, čárka a ten status pinu. Buď high nebo low. High znamená tedy plus 5 V na výstupu a low je 0 V na výstupu. Další příkaz si napíšu na další řádek, ať v tom nemám bordel, a bude to příkaz delay. Delay znamená pauza v překladu a do závorky za to napíši čas v milisekundách. Platí pravidlo 1000 milisekund se rovná 1 sekunda. A jako další příkaz, opět na další řádek, zadám jen digital write a do závorky 13 čárka low. Takže teď se to vypne, na začátku se ho zaplo. Aby vlastně
teďkon ze spoda si z toho low ten kód přehoupne zpátky nahoru, tak by mezi tím musela být nějaká pauza. Takže další příkaz je opět delay. V závorce dám 1000 jako 1 sekunda, aby se teda vytvořila ta pauza mezi vypnutím a zapnutím. No a gratuluju, teď jsme vytvořili funkční kód, který zajišťuje blikání LED diody na desce, nebo na pinu číslo 13. Příkaz pin mode tedy slouží pro nastavení pinu. Pin mode v závorce za ním máme první nějakou proměnou, vlastně číslo výstupního pinu, čárka a status, input anebo output, vstup nebo výstup. Další příkaz, který jsme si napsali, je digital write, zase číslo pinu, čárka hide, takže zapnout. Jo? Pak jsme si napsali digital write, nějaký číslo, čárka low. A to je zase pro vypnutí. Když kliknete nahoru na tu fajfku, tak pokud jste udělali vše správně, tak vám jde po chvilce dolů, vypíše, kolik místa kód zabere, a pokud je něco špatně, tak vám červeným písmem napíše, co je špatně, a vy to můžete jednoduše napravit. Pokud kliknete na tlačítko hnedka vedle, tlačítko se šipkou, tak se kód zkontroluje a začne se nahrávat. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište koment a kdyby cokoliv, tak se ptejte v komentářích, odpovídám rychle.